Wow! Cože? Ne! A do... Tady krásy, víš, co to je, kápo? Dissing je to, že oba dva hráči mají nějaké latenci. Když se dostane k tomu serveru, tak to prostě trošku trvá, no. Tak. Ale kápo, to jsou hlavy do píče, skurvené! Prosím! Co to je? Budu dát 2 hlavy, až budou co What? Ale píču, kámo! Like name, potříčko, let's fucking go. Let's see, jak je tady tenhle hráč strašně dobrý, že mi doběhu dá hlavu, hej. Co to bylo? Ani jeden hit, kámo, zalagovaná piča. Co děláš, typku? Proč to děláš hlavně do piče? Tady jsme teďka vyjeli před asi... To nikdo neví, ale patch má být koncem tady tohoto měsíce nebo začátek příštího, takže... Počkej, halo? Halo? To je jako co tady tohle? Já... I got broads in Atlanta, just to the lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda.